Ahoj děti, podíváme se na kapitolu sčítání 9, plus, odčítání 11, minus, geometrie strana 11, ale nejdříve si přečteme úvodní pergamen s poučkou. Rozeznáváme přímé čáry, lomené čáry a křivé čáry. To vypadá, že není čára jako čára. No, uvidíme. První cvičení, přečteme si zadání. Pojmenujte čáry. Tady je, máme pojmenované, ale nejdříve si to nechám vysvětlit od Matýska. Tak Matýsku, zapni kouzelnou tabuli a jdeme na to. Bereš si pravítko, podle pravítka rýsuješ čáry, a to jsou přímé čáry, podle pravítka rýsuješ přímé čáry, a teďka znovu, ale ty je napojuješ a ono to vypadá, jako kdyby ta čára byla zlomená. Ne, ona je lomená. Lomené čára. No a ta poslední, ten poslední druh, to je křivá čára, to je taková vlnka od ruky. Bezvadný. Takže se podíváme. Přímá čára. To si dokázal takhle rovné přímé čáry podél pravítka. Podle pravítka. Tady si rýsoval také podle pravítka, ale vždycky si napojil tak, aby to vypadalo lomeně. No a tady to bylo volně, tak a to je křivá čára. Máme tady pojmenovat čáry. Tak tahle ta, ta není podle pravítka. To je křivá čára. Křivá čára. Tadle je podle pravítka a tady je nějaká špice. Takže to je lomená čára. Tady je dokonce zlomená dvakrát, takže zase lomená lomená čára. No a tahle je rovná, přímá, podél pravítka, takže přímá čára. Takže jsme se seznámili se třemi typy čár s přímou čárou, lomenou čárou a křivou čárou.